Zachránila jsem to. To právě, myslím, že to normálně, tak mě můžeš trochu jenom kopnout doma, no, nebo jo. Milan, a on se vezme s nomenou nohou třeba. Tak jako tomu, kdybych s tím šteklem šlapla na nohu, tak ho utrpí. No. Tak Daninek se spotí. Proč jo, vždycky už nech toho zaběru? Co?